byl breakdance? Ty jsi hovno kameraman. Ty. Honzo, ty jsi hovno kameraman, ti musím bylo, ty vole. Takový jde zákrok, máš tam vosu pod ní. Máš tam vosu pod ní. Jaká je voda? Líbíš si jí vysloveně? Hop do vody! Máš jí tam a máš tam dvě. Zala mi ty nohy, to je hrozný. Tak Ráďo, jsi zdokumentovaná, pojď se podívat, jak skáče šipku. Hele, tak se napij, to půjde líp. Jo. Do vody máš ji za sebou. Pořád mě směj, jak se zabiju. Já ruku včera, to je dobrý. Já rozvíc nohu. Banda kriplů. Jsi zlomil 3krát vás. Hele, já už jsem děpavec dostala, já už mám zase. Máš to už za sebou. Máte zbytek grupy? No. Jeden grupáč šel spát. Grupáš šel spát. 2. Tři. Tak 3 už dokonce. Míra ten to vzdal už asi před hodinou. Hovno vytrží. A já máš tam taky spát, nebo já No, my jsme šli spát ve 4:45 nebo a šli jsme na snídani v 10. A už tam bylo všechno, tak jsme se tam úplně najedli úplně zničili. Jsi zdokumentovaná, pojď se podívat na skáče šipku.